Ahoj, dneska jsem tady s pozitivní zprávou pro fanoušky Arsenalu. Konečně se během přestupového období můžou radovat jako fanoušci Gunners. Lacazette totiž oficiálně přestoupil do Arsenalu a my si dneska rozebereme, jaký jsou Lacazetteho největší přednosti, co přináší do Arsenalu, čím vylepší celkový tým, načasování přestupu, chování Wengera a zároveň vliv Lacazetteho na celkovou kabinu. V první řadě bych rád pochválil Wengera, a to hned ze dvou důvodů. Jednak za nákup fantastického hráče, kterýho si podrobně rozebereme později, ale teďka bych se chtěl věnovat víc době, ve který ho Wenger koupil. Protože u Wengera už jsme zvyklí, že rád nakupuje hráče na konci přestupového období a rád čeká až do posledních dní, což jsem několikrát označil za fail, protože obírá to hráče o předsezonní přípravu, nemá šanci sehrát se současným týmem a zároveň i pro nový spoluhráče to není příjemný, pokud přijde hráč až na konci přestupového období. A v neposlední řadě fanoušci jsou nervózní. Takže proto bych chtěl Wengera pochválit i touhle cestou, protože Lacazette přišel v naprosto ideální čas. Jak jsem chválil předtím Guardiolu, že nakoupil hráče brzo, tak stejně tak to má teďka Wenger, protože Lacazette přišel v naprosto ideální čas, pojede s týmem na předsezonní přípravu, může si zvyknout na nový herní styl, na nový styl vedení od Wengera a zároveň i na nový spoluhráče, takže si myslím, že načasování přestupů bylo v tomhle případě taky hodně důležitý. Příchod Lacazetteho je důležitý hned z několika úhlů pohledu. Jednak je to fantastický hráč, který dokázal ve všech soutěžích minulý sezóně nastřílet úctihodných 37 gólů. To už vypovídá něco o jeho střeleckých schopnostech. Zároveň je ale silný v kombinaci, což je důležitý pro Wengerův herní styl. Dále je rychlostně dobře vybavený. Takže a ještě k tomu je silný v osobních soubojích. Takže stejně jako Giroud dokáže udržet míč, sice ne na takový úrovni, ale taky se dokáže poradit s míčem zády k brance, ale zároveň k tomu je ještě rychlostně dobře vybavený, což může skvěle fungovat s Alexisem a mohli by vytvořit hodně zajímavý duo. V neposlední řadě je silný i v práci bez míče, a to ať už se bavíme o ofenzivní nebo defenzivní části. Takže má fantastický náběhy, ale zároveň dokáže pracovat i směrem dozadu, dokáže napadat nebo se stáhnout, nemá s tímhle problémy a už z Lyonu je na to zvyklej. A nezapomínal bych ani na jeden důležitý faktor, což je fakt, že byl v Lyonu často kapitán. Nebyl první kapitán, ale často hrál s kapitánskou páskou, takže má v sobě určitě nějaký vůdčí schopnosti, což je podle mě pro Arsenal extrémně důležitý. A i z tohohle pohledu vidím příchod Lacazetteho jako hodně důležitý. Protože momentálně kdo je v Arsenalu jako vůdce? Alexis jako přirozený vůdce a Koscielny jako kapitán. Ale nikdo další tam není vyloženě vůdce nebo hráč, který by dokázal strhnout ostatní. Takže tohle vidím jako hodně důležitý faktor, protože Lacazette může být jeden z těchto vůdců. A já už jsem několikrát říkal, že Arsenalu chybí ten drive. Chybí někdo, kdo dokáže nakopnout ostatní hráče. Že ostatní se občas jenom vezou a nepotřebujete mít v týmu 11 vůdců, ale potřebujete tam mít víc hráčů, který dokážou strhnout tým, pokud se nedaří. A to v momentálně dělal pouze Alexis s Koscielny. Takže jsem zvědavý, jestli Lacazette se dokáže k těmhle dvou připojit. A pokud ano, tak to bude se další faktor, ve kterém bude Arsenalu hodně prospěšný a nebude to jenom o těch gólech a mezihře. Teď už se můžeme přesunout na taktickou stránku hry Arsenalu. Pozice Lacazetteho je jasná, on bude hrát v útoku, ale záleží, jak se naskládají spoluhráči pod ním. Wenger v minulý sezóně používal nejčastěji dvě rozestavení. A to první z nich je 4-2-3-1. Samozřejmě Lacazette klasicky v útoku, zleva by ho mohl podporovat Alexis, zprostředka Ezil, akorát problém nastává na pravé straně, kde můžete vidět, tak jsem vybral Walcotta, ale ani o něm nejsem 100% přesvědčený, že je to top hráč, který by mohl Arsenal dotáhnout titulu. Samozřejmě jsou tam další tři top jiní hráči, ale pokud se bavíme o tom, že by Arsenal měl hrát o titul, tak si představuji na pravém křídle jinýho hráče než Walcotta. A tohle může být možná menší problém. Druhou variantou je rozestavení 3-4-3, který Wenger díky inspiraci od Conteho začal používat v závěru minulé sezóny a z velké části úspěšně. Tohle rozestavení už jsem rozebíral v podrobném videu o Chelsea, má to dvě velké části, takže se na to určitě podívejte, protože spoustu herních aspektů a návyků bude mít Arsenal podobný. Samozřejmě mají jiný hráče, takže budou tam menší rozdíly,
ale z velké části ten systém má podobný princip, nebo funguje na podobném principu. Ale Arsenal tímhle, nebo touhle změnou vyřešil jeden problém, který jsem zmiňoval v minulém rozestavení. Už nemusí řešit, že na pravém křídle nemají top hráče. Protože momentálně v tomhle rozestavení můžete vidět, že je Lacazette, Ozil, Alexis. Top hráči, bez diskuzí asi nikdo nemůže říct, že někdo z nich není top hráč. A jsou tu i rozdíloví hráči. Ale problém nastává v Ozilovi, protože v tomhle rozestavení se zabíjí Ozilovo přednosti. On potřebuje být gólovej a silný v individuálních soubojích. Ozil není ani jedno, jeho přednost je tvořit hru a právě za gólovost byl několikrát kritizovaný, ať už manažerem, když ho trénoval Mourinho, a nebo fanoušky a novináři. A to je jeden aspekt, který v tomhle rozestavení musí splňovat. Druhá věc je, že by měl být aspoň z části individuálně silný v osobních soubojích. To Ozil sice je, ale není dostatečně drzej a nemá dostatečnou rychlost, aby dokázal soupeře obcházet pravidelně. Zároveň mu chybí disciplína při bránění, což je taky důležitý v tomhle rozestavení, protože pořád, i když hrajou uprostřed, tak pořád je to křídlo a můžete vidět, jak se pohybuje Pedro nebo Willian v Chelsea, že oni oba dva brání. A tohle je u Ozila absolutně nereálný, protože největší slabina Ozila je právě laxnost při bránění. Takže tohle u Ozila určitě nehrozí a v tomhle bych asi viděl největší problém Arsenálu, pokud budou nastupovat v tomhle rozestavení. A je otázka, jestli Ozil zůstane v základní sestavě, nebo nahradí někdo jiný, kdo bude vhodnější na tuhle pozici, případně jestli se nebude hrát s rozestavením 4-2-3-1, který Ozilovi svědčí mnohem víc. Tam už těch otázek je mnohem víc, ale to se potom dozvíme v příští sezóně. Každopádně, co se týče Lacazetteho, tak on v obou dvou rozestaveních může hrát primární roli, obě dvě rozestavení mu vyhovujou a hodně se těším na jeho spolupráci, především s Alexisem. Takže celkově přestup hodnotím hodně pozitivně. Jednak přišel fantastický hráč, zároveň přišel ve správný čas, nečekalo se až na poslední chvíli, zároveň je to vůdčí osobnost, a nemyslím si, že mohl Arsenal najít na trhu někoho lepšího. Myslím si, že je to úplně ideální volba, i když někdo může říct, může to vypadat vtipně, že v reprezentaci dostává přednost Žiru, ale to je o tom, že Didier Deschamps preferuje jiný herní styl a chce mít v útoku silově, spíš silový typ útočníka, což Žiru dokonale splňuje. A ty rychlí hráči hrajou spíš na křídlech, což Lacazette mu úplně nesvědčí. Každopádně, co se týče Arsenálu, tak si myslím, že Lacazette bude 100% hodně, hodně velká posila. A naprosto ideální hráč, takže fanoušci Arsenálu se s radostí můžete těšit na novou sezónu a uvidíte, co vytvoří především duo Alexis Lacazette. Tak se zatím mějte a vidíme se u dalšího videa. Čus!